Tajemství Viléma Storice. Na motivy stejnojmenného románu Žila Verna napsal a režijně nastudoval Dimitrij Dudík. Pane, už mi dochází trpělivost. Mundie! Jestli něco chcete, řekněte mi to. Ale přestaňte mě stále sledovat a stavět se mi do cesty! Kde je? Nesnesitelný chlap. Pane Vidale, plavím se z Vídně. Navštěva ředitelství, služební záležitost. Víte, má profese. Prostě nemohl jsem si nepovšimnout štítku se jménem na vašem kufru. Pardon, dovolte, abych se vám představil. Štepark, policejní ředitel města Raxu. Nechápu. Host až z daleké Paříže. Jste v našem městě očekáván. Stejně jako svatba vašeho pana bratra. Je to přes své mládí velmi nadaný a slavný malíř. Ach, můj bratr Mark. Víte, jsem o 8 let starší. Nahrazoval jsem mu v dětství otce a matku, o které jsme přišli. Ano. Vy nejspíš znáte pana Rodericha a jeho dceru. Každý je zná. Doktor Roderich je jedním z nejvýhlasnějších uherských lékařů. Žije se svým synem, kapitánem Haralanem Roderichem a dcerou Mirou v přepichovém paláci s mnoha salony a rozsáhlými zahradami. Stará rodina s tradicí. Aristokrati. Pánové, omlouvám se za vyrušení. Kapitán si bude považovat za velkou čest, přijmete-li jeho pozvání na horní palubu. Pořádá tam malé občerstvení. Vítejte, pane Vidale. Rád vás vidím, pane policejní řediteli. A poslužte si u našich stolů. Uzený úhoř, sumec, čerstvější ryby v životě neochutnáte. Vytahujeme je za plavby rovnou z Dunaje a udíme tamhle za komínem. Skutečná lavůtka. Prsty si utírejte do našeho měkkého maďarského chleba. A kapku tokaje z křišťálových sklenek chutná nejlépe. Výborné. Víte, pánové, ačkoliv je již datum svatby stanoveno, znám svou nadcházející švagrovou pouze z bratrových nadšených dopisů. Ale znáte to, zamilovaný muž není příliš soudný. Je slečna Mira Roderichová skutečně tak půvabná? Slabé slovo. Je nádherná. Není proto divu, že byla velmi obletována. A krom jiných měla i jednoho velmi vytrvalého nápadníka. Kdyby Mark věděl o nějakém soku, jistě by se mi o něm v dopisech zmínil. Fakt, že požádal o ruku slečny Roderichové, vzbudil tehdy v Raxu značný rozruch. Myslel jsem, že bude lépe, když se o tom dozvíte. A jak se jmenuje ten odmítnutý nápadník? Vilém Storic. Storic. Není snad příbuzným toho proslulého německého vědce? Ano, syn. Ale ve zdejších krajích jeho otce lidé nevnímají jako člověka vědy, ale spíše... kapitáne, nemáte tu dnešní noviny? Prosím. Děkuji. No, poslechněte si to sám. Již za pár dní se bude ve Šprémbergu konat pietní obřad k výročí smrti Otto Storice. A tady. Lidé, kteří věří v nadpřirozené síly, přisuzovali Otto Storicovi nadlidskou moc. Zůstane pro ně už navždy černokněžníkem a mocným spojencem ďábla. Tomu snad může věřit jen pár pomatenců. Řepák, u nás třeba až na výjimky celé město. Ale poslyšte, co píšou dále. Předpokládáme, že se na hřbitov přivalí doslova davy zvědavců. Již teď se proslýchá, že lid očekává
zázrak. Nikoho by nepřekvapilo, kdyby se nadzvedl náhrobní kámen a přízračný vědec by v celé své slávě vstal z mrtvých. Ale každý ví, že pověrčivost nemá nic společného se zdravým rozumem a tak dále. A tak dále. Pánové, musím se vám teď omluvit. Budeme se chystat na přistání. Tamhle z porcelánové mísy si naberte halásle, hustou rybí polévku s paprikou. Delikatesa. Mimochodem, pane Štepárku, třeba byste mi jako policejní odborník mohl pomoci. Ale jistě. Na lodi se s námi plaví muž. Asi 35letý, vysoký, ryšavé vlasy. Drzý výraz, panovačné rysy obličeje. Nejspíš prušák. Nikoho takového jsem si nevšiml, ačkoliv ukradl vám něco? Ne, ne, to ne. Jen na mě po celou cestu vyzývavě civěl. Jestli mi chce něco říct, proč za mnou nepřijde rovnou? Za civění nikoho zatknout nemohu, bohužel. Přinesu vám misku halásle, příteli. A vy se zatím kochejte naší půvabnou, uplývající krajinou. Jestli se Mark vydal ožení s Mirou Roderichovou, neujdete strašlivé pomstě. Cože? Kdo? Kde? Tak, tady nesu polévku. Co je s vámi? Jste nějak bledí? Zdálo se mi, že tu někdo mluvil. Ale přitom poblíž mne nikdo nestál. Asi vlny Dunaje. Ten někdy ševelí jako hlasy. A nebo to tokajské. Nejspíš. Podívejte tamhle na břehu. Marku! Palác Roderichů. Jsme doma. Henry, naše odloučení se zdálo tak strašně dlouhé. No, ale již nic nebrání tomu, abych se účastnil nejšťastnějšího dne v tvém životě, Marku. Ale poslyš, bratříčku, než vejdeme dovnitř, rád bych se tě na něco zeptal. Říká ti něco jméno Willem Storitz? Aha, tohle. Ještě dříve, než jsem se s Mirou seznámil, se ucházel bez nejmenší odezvy o přízeň mé snoubenky. Doktorem Roderichem byla posléze stroze odmítnuta jeho žádost o její ruku. To je vše. Všichni ho tu považují za podivína. Ale opravdu si s tím chlapíkem nedělej starosti. Pojď! Úchvatné. Těmito dveřmi se vchází do pokojů a ordinace doktora Rodericha. Těmihle do salonu a jídelny, tyhle vedou do zahrad a na terasy. V poschodí je pokoj kapitána Haralana, hostinské pokoje a komnaty mé nastávající. S rodinou se setkáme v zimní zahradě. Z ní vede středem vysoko vzhůru točité schodiště až nahoru do věže. Tam v proskleném pavilonku s okružní terasou je království mé milované Miry. Ty schody ještě dnes vyšlapeš, věř mi. Ale teď zavři oči. Tak. Otevři. Palmy, draceny, tropické keře, citrusy. No, ale ne, obraz přece. A dělal jsem si legraci, Marku. Ten portrét je obdivuhodné dílo, nejlepší, co si kdy namaloval. A tvůj model. Oduševněný výraz, něha, laskavý úsměv, stělesněný půvab. Nesmírně elegantní a má smysl pro humor. To jsi všechno vyčetl z mého obrazu. A taky z toho, že stojí se zdviženým obočím za tvými zády a čeká, co na to řekneš. Miro! Henry, jsme tak šťastní, že jste tu s námi. Odpusťte, že se trochu červenám. Tohle je můj otec. Je mi ctí vás uvítat v našem domě, pane Vidale. A bratr? Kapitán Haralan Roderich.
Nemohli jsme se vás dočkat, Henry. A teď? Na věž? Snad jste si, milý Henry, nemyslel, že poprvé uvidíte město odjinud než z mé věže. Vidíš, já to říkal. Drahá Miro, přijel jsem do Raxu jen proto, abych na ní vystoupil. A jde se do nebe. Skutku nádherný výhled. Tamhle je aristokratická čtvrť s paláci, hotely, náměstími a sochami. A tímhle směrem, vidíte, tam tržiště. A Dunaj, jen se podívejte, jak je na něm teď rušno. Za Dunajem Srbské hory. A na severu naše pusta z ostrůvky lesů. A tamhle dole, uprostřed ostrova Švendor, vidíš ten ostrov uprostřed města, jak jej obtékají vody Dunaje? Tak tam, pod věží té velebné katedrály svatého Michala, po támhle tom schodišti, vidíte? Budeme s Mirou za pár dní stoupat společně. Proboha! Co se stalo? Jakoby do mě někdo ze zadu strčil. Sotva jsem se stačil zachytit zábrany. Marku! Ukažte. Dejte mi ruku. No to, teď oko. Podívejte se nahoru. To nic. Jen radost z bratrova příjezdu, jste přetažený. No, už toho dnes bylo dost. Pojďme spát. A zvláště náš host si po té namahavé cestě odpočinek zaslouží. Děkuji, kapitáne Haralane, že jste mě vzal na prohlídku Raxu. Potřeboval jsem si trochu pročistit hlavu. Je mi potěšením. A tady máme Kolomanovo náměstí. Malebné. Jak těm mužům spadají na hruď spod širáků dva mohutné copy. A ty opasky, vesty z beraní kůže a naleštěné holiny z ostruhy. U nás v Paříži hned někoho něco nepřekvapí, ale takto oblečený muž by si rázem získal patřičnou pozornost. To je tím, že jsme se ocitli na trhu. Penkované. Teď projdeme po bulváru Tékely na nábřeží Batiány. A komu patří tahle ruina? Vždyť hyzdí bulvár. Magistrát by měl takový schátralý dům odkoupit a demolovat. Kéž by se tak stalo. Aspoň by majitel opustil město a táhl ke všem čertům, svým nejbližším příbuzným. Podívejte, tamhle jde. Ale toho člověka přece znám. Cestoval jsem s ním na lodi. Tak to byl vaším spolucestujícím Vilém Storic. Pane kapitáne, nesu vzkaz. Váš otec by s vámi rád hovořil. Čeká na vás v paláci. Milý Henry, Haralane, dnes ráno se stala znepokojující věc. Právě když jsem začal pracovat, vtrhl do mé ordinace Vilém Storic. Ta drzost! Byl úplně bez sebe, křičel, že když si Miru nevezme on, nedostane jí ani Mark. Má být strašlivou moc a nebude váhat ji použít proti rodině, která ho tak strašně potupila. Ten lump! Hned tak něčeho se neleknu. Ale měli bychom být na pozoru. Z jeho očí sálalo šílenství a šílenec je vždycky nebezpečný. Vyhrožoval nám smrtí. Jdu za ním, já s ním zatočím. To by nebylo moudré, Haralane. Zachovejte chladnou hlavu, jen žádný zbytečný skandál. Myslete na svou sestru. Nesmí se nic dozvědět, rozrušilo by jí to. Čeká jí nejkrásnější den jejího života. A jak nám vlastně Storic může uškodit? Do paláce ho sloužící přece nevpustí. Jsou to jen naduté a hysterické výlevy zhrzeného nápadníka. Miro! Miro! To je báječné, že jste tady všichni tři. Potřebovala bych poradit se zasedacím pořádkem na zásnubní hostině. Té honorace? Myslíte, že se do zimní zahrady vejdou stoly pro 150 hostí? Kam posadíme guvernéra? A meny? Bože, nevím, kde mi hlava stojí. Nebojte se, Miro, váš večírek bude prostě nezapomenutelný. Zmívá se! Zapalte lampion v zahradě a taky na terasách! Další tanci se žádá! Doraz,
Je, nevíte, kde je tatínek? Měl by ho osobně uvítat. Tatínku, tatínku! Těch uniform, smokingů a rob a diamantových šperků až oči přecházejí. Pohleďte tamhle, na pódium, příteli. Podle maďarského zvyku musí být na zásnubní hostině vystavena zásnubní smlouva, ta je na tom levém podstavci a na tom pravém, obklopen stonky růží a lístky pomerančových květů, leží na sametovém polštářku svatební věneček, který bude mít Mira ve vlasech, až půjde k oltáři. Měla ho na hlavě ve svůj svatební den naše zesnulá maminka. Jaká škoda, že v něm Miru neuvidí. Bavíte se, pane Vidale? Haralane, chlapče, to je ale nádherný večer, víte? Podívejte se na snoubence. Přímo září štěstí. Andri! Marku! Omluvte mě, prosím, za pár chvíl nastane zlatý hřeb večera. Snoubenci totiž podepíší zásnubní smlouvu a Mark slavnostně nasadí Miře věneček. Od této chvíle si už podle naší tradice nesmí žádný z nich vzít nikoho jiného, a to ani v případě, že by ke svatbě nedošlo. Vážení přátelé, prosím o pozornost. Jsem dojat sympatiemi, které celé město v tento pro nás tak důležitý den projevilo naší rodině. Děkuji vám z celého srdce. A nyní tedy přistupme. Já strašlivě byl potupen. Teď přináším vám odvetu. Vše vyvrátím, jak suchý peň. Jen mrtvé prázdno zbude to. Odkud přichází ten strašlivý zpěv? Nejdřív byl slyšet ze zahrady, ale teď, pokud mě neklame sluch, musí být ta osoba tady, v místnosti. Jenomže nikoho nevidím. Co jsou to za nevhodné žerty? Jsem hrůzná, děsná persona. A kdo mě jednou urazil, ten pekelně to odstonal, ať chrámu prosil o azyl. Chlapky, piána se hýbou sami od sebe. Zázrak, špatné znamení. Ďábelské úklady. Kapitán, pospěšte k piánu, rychle. Prostě jde preč. Mě nikdo nikdy nechytne a tuhle dívku mít chci. A když to bude nezbytné, zničím vás jak tu kytici. Zásnubní kytice se zvedá z podstavce. Jako by jí rozdupali neviditelné boty. Naše zásnubní smlouva je roztrhána na drobonké kousky. Vyhozená do vzduchu. Svěží. Zabiju ho. Zabiju ho. Tomáš, Tomáš, kde jsi? Kde jsi, Lukáše? Ty zbabělče. Jak směšný jsi a bláhový, když proti mě dešť dosteče. Vždyť ona ďáblu vyhoví a on jí uzme věneček. Svatební věneček pluje vzduchem, mizí v zahradě. Všichni na zahradu, prohledat. I keře, podejte do každého místa, nevynechejte jediný kout. Tady není. Tady nikde nic. Tohle je určitě dílo Viléma Storice. Posaďte se, prosím, pánové. Rád vás zase vidím, pane policejní řediteli. Slyšel jsem už, jak skončila vaše zásnubní hostina, pane Marku. Je mi to moc líto, co vaše snoubenka. Včerejší události velmi rozrušily. Dobrá. Sice tuším, co mi odpovíte, ale zeptat se z titulu své funkce musím. Myslíte, pane doktore Roderichu, že vás někdo nenávidí a chce se pomstit vaší rodině, protože chcete provdat Miru za pana Marka Vidala? Myslím, že ano. A kdo je ten člověk? Vilém Storic.
Ano. Ale zatknout jej nemůžeme. Nikdo ho přece u vás na večírku neviděl. Vyhrožoval nám smrtí. Na druhou stranu musíme udělat všechno proto, abychom ve městě udrželi klid. Pravda. V Raxu se začíná vzmáhat nepokoj. Lidé v těch událostech cítí cosi nadpřirozeného. Vyšli houfně ven a trousí se ve skupinkách po ulicích. Provedeme tedy domovní prohlídku v Storicově domě na bulváru Tékely. Třeba najdeme nějaký důkaz. Zastavím se pro povolení u guvernéra. A udělí je? Jeho excelence byla včera na zásnubním večírku, jsem si jist, že povolení k prohlídce Storicova domu bude pouhá formalita. No, Marku, pospěšme za Mirou. Neměli bychom jí nechávat tak dlouho samotnou. A my s Anrim se připojíme k panu policejnímu řediteli. Tedy pokud dovolí. Jistě, pánové, dva svědkové a pomocníci mi přijdou nesmírně vhod. Okna jsou zabedněna. Bydlí tady jen se svým starým sluhou. Bez pochyby nikdo není doma. Nebyl bych si tak jistý. Z komína stoupá tenký proužek kouře. A, pánové, tohle je 6 našich tajných policistů v civilu. Službám, pane! Máte páčidla, chlapi? Dveře i brána budou bez pochyby zamčeny. Nechal bránu otevřenu. Ke dveřím. Otevřete! Dveře taky nejsou zamčené. Zapalte lucerny a louče. Je tu někdo? Slyšeli jste? Jeden muž zůstane na stráži u dveří. Ostatní za mnou. Tudy. Kuchyň. Ledinová kanna. Doutná v nich ještě pár uhlíků. Dále. Salon. Všimněte si. Hodiny musel včera někdo... natáhnout. Ten obraz. Stojí pod ním napsáno Otto Storitz. Zvedněte lampu. Znamenité dílo. Jakoby ten muž s ježatými vlasy, ohnivýma očima a mohutným čelem chtěl vystoupit z plátna a zakřičet, jak se opovažujete rušit můj klid. Překvapující podoba otce se synem. Dál. Pracovna. Strašný nepořádek. Těch knih. Matematika. Fyzika. Chemie. Prazvláštní nástroje a aparáty. Křivule, destilační přístroje, kahany a chemikálie v baňkách. Tady je zajímavý rukopis. O světle a jeho vlastnostech. Zajistit. Podívejte. Tamhle ta lávička na Římse opalizuje. Pomalu v ní krouží svítící proudy. A ty zvláštní zářící barvy. Vezmu ji. Jako by mi sama uskočila spod ruky. Podivná vůně. Opravdu podivná, co se tu náhle vznáší. Dál. Pravda. Do patra. Ložnice. Nic zvláštního. Postel, noční stolek, skříň. No, jen šatstvo. Dubový prádelník. Slyšeli jste to? Prohledejte půdu. Běžte, ať vám neunikne ani myš. Podívejte, co jsem našel. Myřin svatební věneček. Ten darebák. Máme důkaz. Nic, nikde nikdo. Dům je prázdný, pane policejní řediteli. Prohlédli jsme každý kout. Nevadí. Pojďme dolů. Máme, co jsme potřebovali. Dům zamknout, zapečetit, strážit 24 hodin. Ze všech stran. Hm.
Nech nás prosím chvíli s panem policejním ředitelem o samotě, Haralane. A doma nikomu ani slovo o našem nálezu. Nechceme přece rodinu znepokojovat před svatbou, že ne? Ale... Kapitáne Haralane, mlčet. Ani slovo. Nikomu. Rozumíte mi? Rozkaz. Kdybych ho jen dostal do rukou. Víte, pane Štepárku, byl bych moc rád, kdyby svatební obřad proběhl bez potíží. Myslíte, že byste mi v tom mohl pomoci? Navštívím guvernéra ještě dnes v noci. Udělám, co se dá, pane Vidale. Spolehněte se. Tady jste, milý pane Vidale, vy jste si ale přispal. Slyšel jsem od Haralana, že jste v domě nic zajímavého nenašli, ale já něco zajímavého mám. Poslouchejte. Přečtu vám, co píší v dnešním deníku. Včera se konala výroční slavnost Otto Storice ve Špembergu. Tisíce zvědavců, dav se ani nevešel na hřbitov, náhrobní kámen se ale nenadzvedl, mrtvý z hrobu nevystoupil a země se točí dál. Báječná zpráva, doktore. To ale není všechno. Mnohem zajímavější je, že se oslav účastnil i syn Otto Storice, Vilém. Takže doopravdy Rax opustil. A hned tak se sem nevrátí. Guvernér totiž vydal výnos, kterým je mu zapovězen pobyt na území nejen města Raxu, ale celého Rakouska-Uherska. A pohraniční hlídky mají bystré oči, to mi věřte. Nemůže nám tedy uškodit. A zítra se Mira Roderichová stane ženou Marka Vidala. Ať se to tomu čaroději líbí, nebo ne. Markus, šťastný muž. Máš tu nejkrásnější nevěstu na světě. Ale jděte vy, lichotníku. Ty šaty s vyšitými pomerančovými květy ti neuvěřitelně sluší. A závoj by dosáhl snad až na Champs-Élysées. Hlavně, že mám svůj svatební věneček po mamince. Tady Henri jej včera našel na zahradě. Díky, Henri. Díky. Kočáry jsou zlené. Nastupovat. Do prvního nevěsta a tatínek, do druhého Mark se svědky. Pojďte, Henri. A teď, děti, po schodech vzhůru ke dveřím katedrály. Nebojte se té záplavy květů. To vám prší štěstí. Toho lidu. Katedrála svatého Michala přímo praská ve švech. V příčných lodích se také tlačí hosté. Zaplavili dokonce i schodiště před chrámem. Už jdou. Biskup, arcibiskup z Pešti, za nimi ministranti. Povstaňte! Hleďte, dav se rozestoupil jako rudé moře před zástupy Mojžíšovými. Vykročili. Mira nikdy nevypadala krásněji. A Mark, jak se na ně dívá, musí ji velmi milovat. Nechť nyní snoubenci přistoupí ke stupňům oltáře. Marku a Miro, rozhodli jste se uzavřít manželství. Ptám se vás před církví a před Bohem. Je vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Ano. A nyní stvrdíte své rozhodnutí tím, že si vyměníte snubní prsteny a... Strašné! Ďábelská kouzla v kostele. Prsteny letí vzduchem.
Biskup se svíjí na zemi. A teď? Někdo srazil arcibiskupa. I Mark padá, pro boha. Věda manželům! Hrůzu! Prokletí! A smrt! Miro? Skácela se na zem. Snad není. Miro, holčičko. Jsme tu sami. Haralane, doktore Roderichu. Jsou dveře zamčeny. Na dva západy. S čím jste se nám chtěl svěřit, pane Vidale? Bude se vám to zdát neuvěřitelné, ale napadlo mne. Ten Němec musel po svém otci zdědit nějaké tajemství, které mu umožňuje stát se neviditelným. Cože? To je nesmysl. Počkej, Haralane. Pokračujte, pane Vidale. Otto Storitz nejspíš vynalezl nějakou sloučeninu, která působí tak, že světelné paprsky prostupují hmotným tělem, čímž se stává pro ostatní... Průsvitným. Jistě vzpomeňme na tu opalizující lahvičku v Storicově domě. Nejspíš v ní byla tekutina, kterou po sobě rozpráší. Ta sloučenina by ale musela učinit neviditelný i oblek, který má ten člověk na sobě. Ne však předměty, které vezme do ruky. Vzpomeňte na věneček plující vzduchem, ten padouch. Klapky piána stlačující se sami od sebe. Zásnubní smlouvu roztrhanou neviditelnou rukou. Kdo je tam? Marku, jak je Miře? Zůstávají u ní tři služebné, kdyby se probrala, ale stále je v bezvědomí. Strašlivě bledá, srdce jí tluče nepravidelně, skoro nedýchá. Když na okamžik otevře oči, nepoznává mne. To je strašné. Ale dal jsem jí silnou dávku uklidňujícího léku, vyspí se a zítra jí snad bude lépe. Musíme doufat. Jistě vše dobře dopadne, Marku. Slibuji, že osobně... Pozor, všichni k zemi nůž! Zvedá se sám do mužka. Marku, pro boha! Míra Roderichová se nikdy nestane manželkou Marka Vidala. Nikdy. Uhněte! Pozor! Okno! Otevírá se! Říkáte, že byl přímo zde? Bohužel opět unikl ten zločinec. Nůž, že letěl sám vzduchem? Jak je vám, Marku? Budu v pořádku. Naštěstí to skutečně není nic vážného. Čepel dýky sklouzla po levé lopatce. Rána je povrchová a rychle se zahojí. Tentokrát, pane policejní řediteli, útok minul cíle. Ale bude tomu tak i napříště. Takže vy myslíte, pane Vidale, že původcem těch kouzel je kapalina schopná měnit vlastnosti solárního spektra? Jsem o tom přesvědčen. Jenomže to by nastolilo další otázky. Nepoužívají Storiců finales i další osoby? Kdo by jim mohl zabránit, aby nevnikali do obydlí, kdykoliv se jim zlíbí? A nezasahovali do soukromí občanů. Musí se občan tohoto města od této chvíle bát, že ho někdo tajně sleduje a může s ním naložit, jak se mu zachce? Nevezme za své i soukromí, nejintimnější rodinná tajemství? Neznamená to, že právo lidí na soukromí je naprosto podupáno? Kdyby se to rozkřiklo. Je tu pan biskup. Hledám vás po celém městě, pane policejní řediteli. Co se děje, otče? Obyvatelé Raxu vyšli do ulic. Na bulvár Tékely se seběhl rozvášněný dav. Otevřete okno, prosím. No, slyšíte? Zvoní na poplach? Nejprve se zvony rozezněly sami od sebe. Raxané se seběhli na náměstí, nejstatečnější vyběhli na zvonici. Zvony se doposud houpaly.
ale zvonící nikde. Chopili se tedy lan a pokračují ve vyzvánění. Město je ve varu. Určitě sílí přesvědčení, že Rax je v zajetí čar a kouzel. Je to tak. Guvernér je velmi zneklidněn. Pokusím se sám k lidem promluvit, ačkoliv se obávám, že v této vzrušené atmosféře bude hlasu rozumu pramálo nasloucháno. Půjdu s vámi, otče. Musíme se pokusit situaci ukrýt. A my vystoupejme nahoru do věže. Odtamtud je skvělý výhled na bulvár Tékely. Jděte beze mě. Půjdu zkontrolovat zdravotní stav toho nebohého dítěte. Město běsí. Ulicemi se valí rozlícený dav. Míří ke Storicovu domu. Kordon policistů se je marně snaží zadržet. Už chvíli mi mříž. Obklíčili dům. Vypáčili dveře. Rozbili okna. Vyhazují nábytek do zahrady a na dvůr. Z oken laboratoře létají přístroje a křivule. Příští se na kousky. Podívejte, vyslehli plameny. Zachvátili první patro, už i druhé. Plápulá střecha. Za pár chvíl zbudou ze Storiceva domu jen doupající trosky. Je lepší, že Storicův dům lehl popelem. Třeba to obyvatelstvo uklidní. Ale byl uvnitř jeho majitel? Ne. Na to se skutečně spoléhat nedá. Rychle uzamkněte za sebou dveře do věže. Provedl jsem opatření, která nám vrátí klid, alespoň v domě. Pročesali jsme s veškerým služebnictvem celý palác, od půdy až po sklepy. Nevynechali jsme jediný kout, nenechali jsme mezi sebou sebe menší skulinu, kterou by mohla proniknout lidská bytost. Prozkoumali jsme každou skříň, každou truhlu. Prohlédnuté pokoje jsem osobně zamkl na klíč. Bránu na ulici jsem nechal uzavřít, do domu se vstupuje jen malými dvířky, stojí u nich stráž. S jistou pýchou musím prohlásit, že jsem dům změnil v nedobytnou pevnost. Nikdo nevstoupí dovnitř bez našeho souhlasu. Výborný plán. U mizinných dveří stojí dva strážní. Vypadá to, že jsme skutečně v bezpečí. Pane Roderichu, slečna Mira. Proboha, co je s ní? Slečna Mira zmizela. Její postel je prázdná. Musíte ji najít, pane Šteparku, musíte. Uklidni se, Marku. Udělám, co se dá, pánové. Posaďte se. Ještě máme chvíli času. Chvíli času. Slečno Mira, že zmizela. Tak to byl ten jeho chystaný mistrovský kousek. Mistrovský kousek? Můžete nám to vysvětlit, pane policejní řediteli? Jistě. Včera v noci, uprostřed chůze po mostu vedoucího na ostrov Švendor, jsem ve tmě náhle zaslechl hlas Viléma Storice. Mluvil se svým sluhou Hermanem. Ani jeden z nich nebyl vidět, jenže já byl pro ně v noci také neviditelný. Proč jste ty padouchy okamžitě nezatkl? Není jednoduché zatknout ve tmě dva neviditelné muže a navíc jsem nehodlal prozradit, že znám jejich plány. Vyrozuměl jsem, že Storic se v nejbližší době chystá nabít lidské podoby. Ale proč by to dělal? Potřebuje v bance vybrat peníze. Jistě, a žádný pokladník by nevyplatil hotovost někomu, koho by neviděl. To je logické. Jenže Storicovi chybí tekutina z lahvičky číslo 2, jak tomu říkají s Hermanem. Sice jsme mu zničili laboratoř, ale nenašli jsme prý tajnou skrýž v zahradě. Ta je zasypaná troskami. Musí je odhrabat a dostat se k elixíru. A to se stane dnes přesně v 10 hodin, což je za 20 minut. Na včerejší noc chystal Storic ten svůj mistrovský kousek, kdybych jen tušil, že plánuje únos. Miro, Miro má u Boha. Takže víme, kdy Storic přijde ke spáleništi svého domu.
Máme ho, Versti. Můj bože, Versti. Marku, bude lépe, když se teď odebereš domů. Tvé nervy byly posledních pár dní podrobeny kruté zkoušce. Vpřed, pánové. Je za 5:50. Přiblížíme se ke spáleništi zadem, přes zahradu. Skrývejte se pod listím na stromu, hlavně tiše. Stát! Jen očouzané zdivo, kusy ohořelých trámů, zbytky nábytku a střepy. Co teď? Nezbývá než čekat. Tam, vidíte? Trosky se pohybují pomalu, jako by ty neviditelné ruce nechtěly vzbudit pozornost. Vilém Storic je tady. Zabiju ho! Zabiju toho zločince! Zabiju ho! Stůjte, Haralane! Všechno pokazíte! Musíme za ním! Držím ho! Mamo! Kde je Mira, ty parchante? Kde je vězníš? Nikdy! Rozumíte? Nikdy! Vysmekl se mi! Chyťte ho! Vojsko! Policie! Jdou brankou a chytají se za ruce! Další vylézají z trosek domů! A další lezou přes zeď zahrady! Jsou jich snad stovky. Skvělá práce, pane Štěpánku. Vytvořili neprostupný kruh. A ve třech řadách. Kruh se stále zmenšuje. Podobně se zatahuje smyčka. Za nimi! Tak kde jsi? Mně neunikneš, Storici. Pojď se být. Tak do toho. Konečně. Do střehu. Pojďme mu přeci na pomoc. Souboj je záležitostí dvou mužů. Čest a hrdost. Nesmíme se do toho plést. A to ani v případě, že je jeden z duelantů neviditelný. Ten Storic, který umí se šavlí zacházet, ostří se míjá vzduchem jako netopír. Haralan je zasažen do ramene, ale přesto jde neohroženě dopředu. Duše! Ze vzduchu tryská proud krve! Podívejte, na zemi se zjevují obrysy těla. Už je vidět. Ještě žije. Zmítá se v křečích. Kde je Mira? Řekni mi, kde je Mira? Krvavá pěna u úst. Doširoka rozevřené oči v sloup. Tělo stuhlé v křeči. Bez pulzu. Ten už nám nic neprozradí, chlapče. V těchto místech spáleniště se sama od sebe hýbala ohořelá prkna. Což znamená, že pod nimi musí být sklíž. Pusťte se do hledání. Ať mě věda prokleje, ale neodejdu, dokud nezničím všechny zásoby toho ďábelského elixíru. Do poslední kapky. Máme to! Kovový kruh zapuštěný do padacích dveří. Slitování. Někdo mě drží za ruku. Nevidím ho. A tady. Hlavu má v úrovni mého pasu. Klečí. A tvář má mokrou. Pláče. Kdo jste? Herman, Storicův sluha. Slyšel jsem, že jste rozhodnuti zničit všechen elixír ve skryši. Tím byste mě odsoudili navždy k životu bez viditelného těla. Dovolte, prosím vás, dovolte, abych se napil z jedné jediné lahvičky. Je na ní nakreslena dvojka. Rozmyslím si to.
Veďte toho lotra dolů. Skutečně. Řada skleniček označených jedničkou a dvojkou. Tak pij, dareváku. Aspoň ti budeme při výslechu vidět do tváře. Lahvička pluje vzduchem. Naklání se. Tekutina mizí. Zhmotňuje se pára. A obrysy postavy. Děkuji, děkuji. Nasaďte tomu lotrovi pouta a zničte zbylé flakony. A co plánujete teď, pane Štepárku? Hermana předvedeme na policejní ředitelství. Smím se účastnit výslechu, pane? Máte na to plné právo, kapitáne Háralane. A Storicovo tělo poneseme veřejně na márách přes celé město před radnici. Celý Rax musí na vlastní oči vidět mrtvolu. Tu pak spálíme na hranici a popel vysypeme do Dunaje, jak se to dělalo ve středověku s těly čarodějů. Pak se snad do města konečně vrátí klid. Cože? Je mrtvý? Vy jste ho zabili? Zemřel a nic vám neprozradil, co jste to udělali? Ubohá Mira, už ji neuvidím. Nezoufej, Marku. My sice nevíme, kde Mira je, ale určitě to ví Storicův sluha Hermán. A toho člověka máme za mřížemi. Prozradí, kde ji Storic skrývá a Mira se k nám vrátí. Zase bude všechno jako dřív. Co to je? Průvod nese Storicovo tělo městem. Připadá mi to přeci jen poněkud barbarské. Háralane, konečně. Tak povídej. Bohužel, Hermanův výslech nepřinesl žádné výsledky. Marně jsme mu vyhrožovali nejstrašnějšími tresty. Marně nabízeli pohádkové odměny. Stále tvrdil, že netuší, kde by Mira mohla být. O únosu prý nic nevěděl. Nedostali jsme z něj nic užitečného. Už to vypadalo, že jej budeme muset pustit na svobodu, když mu náhle selhalo srdce. Oživovací pokusy k ničemu nevedly. Miro! Volal jsi mě, Marku? Umírám hlady. Už se bude podávat večeře? Spala jsem jako do vody hozená. Miro! Tváříte se, jako byste byli překvapení, že mě vidíte. Co se stalo? Miro, holčičko, teď se nelekni toho, co ti řeknu. My, jak tady sedíme, tě teď vlastně nevidíme. Jsi... neviditelná. Storic ji musel postříkat elixírem z lahvičky. A nejspíš jí dal navíc čichnout nějaké omamné látky. Spala více než 24 hodin bez jediného pohybu. Mysleli jsme, že únosce Miru drží Bůh ví kde a přitom ležela celou dobu ve své vlastní posteli. Já hlupák. Propíchl jsem jediného člověka, který mé milované sestřičce mohl vrátit viditelné tělo. Háralane, to já bych si měl dělat výčitky svědomí. Proč jsem jen dovolil policejnímu řediteli Štepárkovi, aby tak zbrkle zničil lahvičky s elixírem? Co bych jen dal za jeden jediný flakonek s číslem 2? Pánové, nezbývá než přijmout nastalou situaci jako vůli osudu. To, co řeknu, je kruté, ale budeme se s tím muset smířit. Mira navždy zmizela ze světa viditelných lidí.
zjeví se nejspíš podobně jako Vilém Storic až na smrtelné posteli. Přátelé, nelekejte se. Jsem tady. Nyní budou předměty poletovat po pokoji jako motýlci. Co pak hledáte, milý Henry? Tu knihu, co jste si položil na stůl? Tady je. Tatínku, je čas, abych vás jako obvykle políbila. Nastavte tvář směrem k oknu. Tak. A vy, můj drahý Marku, tady jsou mé ruce, stiskněte je. A kam to tápete vy, popleto? Sem za mým hlasem. Haralane, proč si tak smutně díváš? Ujišťuji tě, že se šťastně usmívám. Henry, nabídněte mi rámě. Ano, ještě kousek. Ještě? Tak. Ano. A doprovoďte mě, prosím, do altánu na zahradě. A vy ostatní, pojďte, prosím, za námi. Mark se nám chystá něco říct. Přátelé, miloval jsem Miru viditelnou, budu ji milovat i neviditelnou. Našemu sňatku chybí církevní souhlas, protože obřad byl přerušen ve chvíli, kdy nám měl arcibiskup požehnat. Rád bych vše uvedl na pravou míru. I když kněz Miru neuvidí, uslyší, že si mě bere za muže a já ji za ženu. Je nepochybné, že žije a je tedy schopna přijmout svátost oltářní. Miro, chcete se stále stát mou ženou? Ano, můj drahý. Ano. Druhá svatba se konala jako první v katedrále svatého Michala. Svědkové byli stejní, přišli tíž hosté a přátelé, táž městská honorace. Kostelní lodi praskaly ve švech více než prvé. Dav svatebčanů namačkaný na schodech však toho dne nevěstu nespatřil. Miřina podoba ale ze světa přece jen navždy nezmizela. Marku, tady. Sedím v křesle pod svým portrétem. Posaď se ke mně. Dívej se na obraz, na kterém si mě tak nádherně spodobnil a budeme si povídat. Je to skoro, jako by se zdíval na mou tvář, drahý. Zůstal jsem po svatbě ještě několik týdnů v Raxu, ale povinnosti mě stále neúprosněji volali z jižních Uher zpět do Paříže. Události, které jsem prožil, byly však tak silné, že jsem na ně nedokázal přestat myslet. Snad posté jsem si v duchu přehrával scénu, která vyvrcholila smrtí Viléma Storice. A v tom se mi v hlavě rozsvítilo, jako by někdo zažil tisíce luceren. Jistě. Co když Storic přestal být neviditelným jen proto, že ztratil spoustu krve poté, co ho Haralan probodl šavlí? Pak by jehla lékaře, která by opakovaně pouštěla žilou a následně pumpovala do těla krev novou, a to vše znovu a znovu tak dlouho, až by po zlořečené tekutině nezůstala v organismu ani stopa, musela vrátit Miře její viditelnou podobu. Usedl jsem zrušen k psacímu stolu, abych Markovi napsal o své teorii, když jsem od něj obdržel zprávu. Psal, že jej Mira již brzy učiní otcem. Měl jsem zbaleno v několika málo dnech. Na den, kdy jsem dorazil do Raxu, nezapomenu, co budu živ. Říká se, že se zázraky nedějí. Ale toho dne se stal. To vám mohu odpřísáhnout. Henry, děje se něco neuvěřitelného. Pojď za mnou. Rychle, pojď. Vítej na světě, maličký. Miro, holčičko. Sestřičko. Jakoby se vynořovala z mlhy. Já tě vidím. Vidím tě, drahá. Marku. Otče, Haralane, Henry, opravdu mě... Miro, jsi krásnější, než si tě pamatuji. Ano, chtěl jsem požádat o pomoc lékařskou vědu, ale příroda si poradila sama. Mark se svou ženou bydlí již několik let v nádherném paláci v Paříži, nedaleko mého domu,
což mi umožňuje trávit se svým synovcem hodně času. Můj bratr se totiž stal uznávaným a vyhledávaným malířem. Každý rok u něj tráví několik měsíců doktor Roderich s Háralanem, již plukovníkem. Manželé Vidalovi se svým potomkem pak jezdí pravidelně na návštěvu do Raxu. Mark a Mira jsou šťastní. Dej nebe, aby jejich štěstí trvalo mnoho let a aby už nikdo nemusel vytrpět to, co oni. Dej nebe, aby už nikdo nikdy neobjevil ohavné tajemství Viléma Storice.